Asociace inovačního podnikání České republiky plní již od roku 1993 úlohu nevládní organizace v oblasti inovačního podnikání. Jednou z tradičních akcí podporujících inovační podnikání je i Týden výzkumu, vývoje a inovací v České republice. Letošní 16. ročník má 3 části. Mezinárodní sympózium Inovace 2009, mezinárodní veletrh, výstavní část a 14. ročník soutěže o cenu Inovace roku. Tyto části jsou vzájemně propojené. Usilujeme od roku 1994 o to, aby to, co návštěvník může slyšet, aby mohl i vidět. A pokud ten, kdo to slyší a vidí, má i něco, čím by se mohl pochlubit, doslova pochlubit, inovační produkt, aby ho mohl přihlásit do soutěže o cenu Inovace roku a předvést ten produkt tady ve výstavní části. Takže toto jsou 3 vnitřně propojené obsahově propojené součásti Týdne výzkumu, vývoje a inovací v České republice. V rámci 16. ročníku Mezinárodního sympózia Inovace 2009 proběhla i plenární sekce Reforma systému výzkumu, vývoje a inovací v České republice, mezinárodní spolupráce, která se konala v prestižních prostorách jednacího sálu Valdštejnského paláce Senátu Parlamentu České republiky. Zde představila novinky v různých oblastech inovačního podnikání, legislativy, školství, výzkumu a evropských programů celá řada významných hostů. V letošním roce přesáhla účast i ta největší očekávání. Účastníků je ve všech částech sympoziálního programu 500 až 600 účastníků z 20 až 30 zemí. Různých, 20 až 30 zemích. Ve výstavní části letos konkrétně je to 67 subjektů, které se tady prezentují, 67 organizací, na které váže řada různých jiných dílčích organizací, takže to je těžko srovnávat třeba s veletrhem, normálně klasickým veletrhem. Nyní si alespoň krátce představme ty nejdůležitější části příspěvků. Jiří Nedoma vyzdvihl význam inovací a zdůraznil nutnost podporovat konkrétní kroky vedoucí k vytvoření vhodného inovačního prostředí. Marek Blažka zmínil reformu systému plánovanou v dobách prosperity a přiblížil programy strukturálních fondů a možnosti financování na další roky. Daniela Váchová představila síť Enterprise Europe Network. Svatopluk Halada zdůraznil roli inovací v celé EU, a to především v novém funkčním období. Miloš Hájek poukázal na důležité aspekty národního programu podpory environmentálních technologií. Po krátké přestávce zazněla přednáška Vladimíra Fokina, který informoval o činnosti Mezinárodního centra pro vědecko-technické informace a o vzniku Innovation Promotion Network. Anatolij Gryšanovič informoval o struktuře Běloruského inovačního fondu a jeho hlavních aktivitách pro období 2007 až 2010. Program úvodního dne Mezinárodního sympózia Inovace 2009 pokračoval na Novotné Holávce. Zde proběhla vernisáž výstavní části, která byla spojená se křtem nové, již 10. verze CD-ROMu Technologický profil ČR. Na vernisáži se představilo 48 účastníků. V těch minulých ročnících tady z těch zahraničních účastníků bylo tak kolem 60 lidí z 30 zemí, někdy 25, 27. To není podstatný, důležitý je, že jsou to lidé, kteří tady představují
vlastně mezinárodní spolupráci ve všech směrech, myslím světových stranách. Jo? Čili já osobně nemám rád, když je ta spolupráce jednostranná. Před rokem 89 to bylo směrem na Moskvu, teď je to směrem na druhou stranu. Jako v tomhle my to děláme tak, že v celou tu dobu spolupracujeme s organizacemi na různých světových stranách. Přítomní zástupci výstavní části postupně představili své poustry a prezentace v jednotlivých podlažích budovy ČSVTS. Vysoká účast panelistů a posluchačů v plenární sekci i velký počet představených inovačních produktů a technologií ve výstavní části jsou důkazem toho, že Mezinárodní sympozium inovace se těší stále větší popularitě a zájmu.